Čusan! Gameři, gamerky, gamerčata. Vítáme vás u našeho prvního game videa, kde budeme natáčet první hru, a to je Roblox. Konkrétní je ten Car Simulator, se to jmenuje. Co to budeme hrát? A budeme to hrát společně na jednom počítači, jelikož naše domácnost má jenom jeden výkonný počítač. Přičemž Max bude ovládat myš a já budu ovládat klávesnici. Takže jdeme na to. Tak, a už jsme tady ve hře. A co tady máme vlastně dělat? Nebo co mi řekneš k tomu? A tady máme ještě něco zdarma k tomu. My máme něco zadará, tak to je perfektní. Tak, už jsem to vzal. Tak cílem téhle hry, a znáte všichni Českou poštu prostě. Jo, ty co slibujou, že dodání do druhého dne, jasné, známe. No tak tohle je pošta, že tady bereš si balíky odtamtud. Aha. A ty je vozíš lidem. Jo, takže nic jak je pepelko, dehalko a no, tak, že? No. Tak neklikej s tou myší, jedni jsme furt na té liště dole. Dobré, tak jdem na to. Kam mám jít, nebo co? Tady. Kam? Tam. A toto červeného, jo? Jo. Tak. Perfektní. Výborně, tady nás někdo zdraví, no jasně. A máme jít tady? Co? Tam máme jít, jo? Takže máme sbírat ty balíky teda. Zmačkni Ečko. Mám zmačkou Ečko. Co to znamená? Jo, ještě někam musíme zajet vlastně. No a kam? Povídej. Musíš jít k tomu autu. Dobré. No. Běž tady. Smačkni Ečko. A teďka řiď. To bude řiď, ale jak řiď? Mám řídit já? Počkej, drift, space, kamera, intro. Je, musíš tak. Musíš a kam mám být? Tady. Dobré. Musím se rozjet. A proč mě točíš? Tu kamerou, jako jak to má hrát. Protože potřebuji něco. Nepotřebuješ nic, kam mám jet, mimo. Tuzadu jeď. Si děláš prdel. Víš, kam máš jet vůbec? Nevím, tak tebe jsem se ptal, kam mám jet. Já bože, řeknu, moje nervy. Musíš jet tady doprava. No. Doprava tady. Jeď. Stůj, tady. Tady dozadu, trošku dozadu. Stůj. A zmačkni Ečko. Tak, moje tak nervy. Tu. Šiši, ty jsi navigátor. Tak. A tohle potřebujeme. A co to je? Ale já to nevím, kde to mám vzít. A jak já to mám vědět? Oh. Jsem to v životě nehrál. Pojď tam radši. Kam? To ti má ukazovat. No neukazuje mi to vůbec nic. Když tomu Ečko značně. Tak, možet no už tam, mi to ukazuje. Možet tam. Ne, Tuzma, ne, Ježiši. Tato, ty to tam ještě vykradeš. Marti, aha, to tam vykradíš. Musím vytočit, moment. Já se zkusím vytočit. Dozadu jeď? Jo. To vytočí se, ty jsi dobrý. Je? Mhm. Když ani tady takhle nezl... Musíš jet tam. Hej! Jeď tady. No tak normálně, přes obrubníky, ne? Já tam taky. Jo, tu je dom, aha. Jo. Ale máme si bez tak na co, aby jsme tam mohli jo dávat balíky, že? Ještě, že jsem takový prudce inteligentní. Ečko. Šubo. Dobré, takže dovnitř. Jo. Bat. Tohle. A teďka můžeme už brát balíky. Jsi? Jo, regály nám chyběly na balíky. Jo. Aha. Tak zmačkni Ečko. A teďka zase běž zpátky. A zase to má vložit sem, jo? F. F, jo. Ty brďo. Nazbírej tři balíky. Tady fialovej, dělej. No, škoda. Ježíš, jak já to mám vědět, ty běž věci. Tam už. Dobré, vím, ne? Co tady zve nějaký ten? Dobré, už nemůžeš. Ne? Tak mě neotačí furt s to kamerou, jako jak já mám vědět, kam mám chodit? Bože, to je spolupráce. Vem Ečko. Běž k tomu. Zmačkni F. Běž zase k tomu. Zmačkni E. Běž zase k tomu. Jo, já vím, co mám teďka dělat asi, ne? Takže běž k tomu zase. Ne. Ale já nemůžeš tam dát ty už ale balíky. Ale můžu, děj se. Žiž. Nesmysl toto. No to jsi vymyslel tu hru. Ale. Běž tam. Já vím. A máš dobrý balík, teďka ho běž tam dát. Kam? Kam jsi ho dal? Já nevím, kde zmizlo. Tady. No to asi těžko. Běž do toho. Tomu by. A tohle balík prodáme za hodně peněz. Pojď, zpátky.
musíme to zase nakrobit, co je tady, tu zlatou běž pro ňu a zmačkni Ečko. No vidíš, no běž tady. A to nemůžu hodit rovnou sem? Proč musím tam furt běhat jak pakoš? Ale ne, protože tohle vzat na krabice tu nemůžeš. To musíš dát do auta. Mám sílu. Co děláš? Srandu? Mám sílu, abyš do toho auta. Bože. Jsou nervy s tebou. Vy zpátky. Tak mě netoč furt s tou kamerou. A vem tenhle balík. Zmačkej. Ne, ještě ne. Tak běž tam zpátky. Běž zpátky. No, tady. Tak co je? No dej ho tam, no, vem ho zpátky. To se snažím. Tenhle balík, proč mi ho zebral? Tak, vem, no Ečko zmačkni. Konečně. Stoj. Ne, tam ho nedávej. A proč? Protože ten je vzácný, ten budeme odvážet. Ježišmarja. Ten musíme odvážet. Tak, běž tam. Kam? Do auta. No tak řeknu do auta, neběž tam. Tak, a teďka musíš odvést té paní ten balík. Víš kam? Tak to jak funguje ta šipka? To tady. Je jenom tady, jo? Ne, tu ne. Musíš jet tam, kde ten balík. Kde je ten balík, tak on ho chce. Ještě tam máš. Ježiš, jdi na boura, že? Tady je to, vidíš? Pošta přijela! Víš tam do kufru? Do kufru běž. No. Aha, jo. Ne, tohle? Jo, chce tohle. Tak běž k tomu. Dzień dobry, Ečko. Moče bobry. Ní, zaplaťte okay, mi ten balík. 8 tisíc. Jo, jenom? Tolik stojí, to je hodně. No běž dál? No to bych chtěl, ale to zase nefunguje klávesnice, no. Prý výkony počítač. Dobrý, Ečko. Moče bobry. Ní, zaplaťte mi ten balík. 8 tisíc. Jo, jenom? Tolik stojí, to je hodně. No běž dál? No to bych chtěl, ale to zase nefunguje klávesnice, no. Prý výkony počítač, jako. Si děláš srandu? Co je zas? Zkus skákat. Tak je to normální, proč to zase nejde? Tak neklikej mi tam, když já potřebuji tady, že? Hej, pane! Přestaň. Díluj. Proč nefunguje? Počkej. Už je to tady. Dobré, ty proč mě krutíš? Já potřebuji zjistit, abych mohl chodit a ty tam mačkáš kraviny úplně. Dobré, můžeš. A konečně. No a teďka musíš jet tam autem. Ježíš, ty neřídíš. Ty jsi spolujezdec. No tak ty mu. To až tak, jo. Vidím, že nejsi jediný ožralý řidič. Česká. Tady, jo? Tady. Česká pošta. Dobrý den. Kozy ven. Zaplaťte mi za ten balík, dělejte. Co je? 800. Jenom? Taký kilometr jsem musel jet? A mi dá jenom 800. S takovou si neužijím tu rodinu. Znova. Ale chci znova. Ona chce další balík? Jo. Co vole, nějaká divná. No tak, šoupí to tam. Kdo? No. 585. 10 tisíc už máš, to je hodně. Jo. Chceš nové auto, aby se ti tam vylezlo víc balíku? Já myslím, že poprvé jsem dost vystresovaný. Chceš větší auto? Pošta naschle. Tak domů. Ne. Ježiši. Ježiši. Já myslím, že mi jako pošťáka propuští za chvíli. To nevadí. Yeah. To je dobré, to můžeš tam nechat. Koukej, co bože, já jdu domů, už jsem zarobil dost. Nechci víc, dokud mi na to nepřijdou, tak musíme to... Dělej. Dobré, tak to budeme pokračovat zase příště. Já myslím, že pro dnešek to stačí. Takže nasledujte, budou to asi zase jatka. Tak se zatím mějte. Čauko. Čau.